Tak teď nevím, jestli jsem live, nebo jestli nejsem live. Normálně mě to úplně mate, ale měla bych být asi. Asi jo, tak asi jsem live. Mě totiž mate, že mě to tam nenechalo napsat takový to jako nějaký úvod, o čem budu mluvit, nebo tak. No tak se to funguje, no. Já nevím, vidíte mě, slyšíte mě, ale asi ano. Asi jsem live. Asi jo, protože je tam finish, tak to by tam nebylo, kdybych nebyla. Takže dneska jsem, teď jsem ve Westminsteru. A pak tohle povedený evidentně video už od začátku dám na YouTube kanál. Jakoby záznam. Jo, mám tam jednoho sledujícího, tak asi budu live. Protože dneska to bylo nějaký hrozně jednoduchý, nic to po mně nechtělo. Takže budu mluvit asi hlasitějš. Takže snad je to lepší. Takže jsem ve Westminsteru, teď už je tady po demonstraci. A já vám teďko řeknu, ať se pobavíte, co se tady v Anglii teďko děje. Nebo pobavíte, no. Ono je to na jednu stranu smutný, ale na jednu stranu takový jako absurdní. Jo. Třeba, když jsem teďko jela do Westminsteru, nebo předtím už, tak je v Londýně je. Byla dneska stávka, teda je stávka metra, pracovníků metra. A to prostě jednoduše proto, že budou se snižovat stavy, bude se vyhazovat, takže odbory protestují. Problém je, že prostě samozřejmě nejsou peníze po všech těch covidových opatření, takže prostě se musí vyhazovat. Tak já jsem zvědavá, jak to budou dělat, když samozřejmě logicky ti lidé, kteří budou muset opustit své joby, tak protestujou. Takže samozřejmě jsem zvědavá, jak se to bude dělat. Možná taky protestujou, za jakých podmínek je propustí, ale prostě problém je, že dneska úplně ochromili fakt asi 4 linky metra, samozřejmě i do Westminsteru, kde se zase konala demonstrace proti covidovým opatřením. Takže strašný zmatek, než jsem se sem vůbec dostala, tak jsem stihla jenom sotva půlku demonstrace, šílený. Ale bylo to docela dost lidí, nicméně teď už je to tady takový pokojný, tady vidíte za mnou pár lidiček, já jsem trošku dál, protože ona je tam hudba, křičí se a nedá se vůbec pořádně mluvit, takže nevím, už tak vám tam potom přidám nějaký záběr ještě z té demonstrace. Každopádně, o co jde, lidé hlavně protestují proti svobodě, nebo pro svobodu slova, protože se bojí, samozřejmě vadí jim ty informace, že vlastně nemáme dneska pořádně, jakoby se stahujou z oběhu, nesmíte jakoby říct nějaké informace, nesmíte klást otázky, jo. Někdo umře 2 dny po vakcíně a vy se nesmíte ani zeptat, jestli by to s tím mohlo, případně si tam může být nějaká kauzalita. Už to nejde. Takže třeba tyhle ty věci samozřejmě logicky lidé vzbuzují obavy. A i to, oni tady totiž dělají toho takovou ještě produkci hudební, tak je to takový veselý. A takže jednak kvůli tomu, jednak samozřejmě proti povinnosti očkování a samozřejmě proti opatřením proti Borisi Johnsonovi a tak dál a tak dál. Takže je těch důvodů vícero, lidé jsou nespokojení a hlavně vy asi víte, jaká je tady situace po posledních volbách. Když se konaly doplňující volby do jednoho, prostě jenom do jednoho z okresků, ale vyhráli to liberální demokraté. A když se spojili voliči liberálních, kromě liberálních demokratů, labristi a zelení, aby vlastně vyšachovali z toho obvodu, který 200 let patřil konzervativcům, tak oni je vyšachovali. Lidé jsou, oni většinou to tak dělají, že lidé, když jsou naštvaní na konzervativce, tak začnou volit liberální demokraty, protože oni nechtějí volit třeba labristy a tak, tak volí liberální demokraty, aby se jako zalekli a dali se dohromady. Protože teď je tady, takže uvidíme, jak to zafunguje. No. Protože Boris Johnson je to fakt složitý, protože logicky vlastně konzervativci měli naposled teďko hlasovat, jak se zpřísňovala opatření, tak měli hlasovat spíš jakoby proto, aby bylo volno, aby prostě každý mohl co dělat chce a naopak vlastně Boris Johnson se spojil nakonec s opozicí proti ním de facto. A nebo oni rebelovali, záleží na tom, jak to pojmeme. Takže taková situace je samozřejmě složitá. Lidé jsou naštvaní a vlastně máme 2 roky, když si to vezmeme, tak před dvěmi lety, 2019, teď už je to přijde všechno úplně takový zvláštní pojem o čase mám, tak byl zvolený Boris Johnson premiérem. No a, nebo byl zvolen, no vlastně ano, dá se tak říct. No a teď se podívejte, 2 roky poté má velmi nízkou důvěru.
COVID do toho samozřejmě zasáhl velmi, nebo respektive to, jak tu zemi v tom řídí, a je to velká škoda, protože i já do Boudžova vkládala velké naděje, no. Ale jakože naštěstí zatím jsou tady jenom COVID pasy do nočních klubů a velkých akcí, na velký akce, což z mýho pohledu není tragédie, ale Britové ví, že si musí hlídat kde co, aby se to neroznemohlo, protože, jak já říkám, pak můžou dopadnout jako v některých zemích, kde se segregují už dnes obyvatelé podle toho, zda jsou očkovaní nebo neočkovaní, tak mohou či nemohou do restaurace nebo a tak dále, což je neuvěřitelné. Vlastně mně vlastně přijde, jak se může těm očkovaným líbit v té restauraci, když tam vlastně nejsou, není jedna skupina, nebo jak se jedné skupině obyvatel může líbit v restauraci, když tam druhá skupina obyvatel nemůže. No, na druhou stranu druhá skupina obyvatel ušetří. Takže i to je fajn. No a už tady zase něco jede, je to takový divoký. No, takže nevím, je to složitý a... je toho vlastně jakoby docela hodně, co se teďko děje, ono to nevypadá, ale jo. Zároveň je to taková zvláštnost, jo. Ono sice vlastně ty vládní restrikce, není jich mnoho, ale jsou, řekla bych, takový jako docela výrazný pro ně. Jakoby, i když vlastně nic nám nezakážou, tak hodně třeba organizací už jakoby automaticky samozřejmě poslechne. Třeba se vyhlásilo upozornění, že ten, kdo může, musí pracovat teďko z domova. Takže například logicky hodně lidí se city musí, což jsou finančníci, tady museli zase v podstatě vyklidili kanceláře a musí pracovat z domu. Což jejich šéfů vadí, protože říkají, že nemají tak velkou produktivitu, že už si to změřili. Že prostě v kancelářích mají větší produktivitu. Což je docela zajímavý, protože ještě nedávno hodně kterém se mělo radost, že vlastně můžou ušetřit za kanceláře. Takže ono se to možná to nakonec bude ještě jinak všechno, ale zajímavý na tom je, že jak se třeba právě vylidnilo hodně centrum, že v ty kancelářské budovy teda vlastně hodně lidí zůstalo doma, tak vlastně to normálně klekly restaurace, protože vlastně tím pádem, jak tam nikdo nechodí na obědy, tak i když restaurace nezavřely, tak to normálně jako kleklo, jo. Čili oni prostě zavírají některé ty restaurace dobrovolně, i když jim to vláda nenařizuje. Takže takhle absurdní situace vlastně to jakoby vyvolává kaskádový nějaký efekt. Plně podivný, kdy vlastně jakoby nemáte instrukce, nebo uděláte nějaký částečný a jakoby nezakážete něco ostatním, ale vlastně jakoby, jako má to efekt, jako byste to zakázali. Takže já si i říkám, ale i tak, i přes to všechno, pořád se mi víc líbí tahle varianta, než prostě... Jakoby kdy to má ten jakože další efekt, ale není to zakázaný. Je to lepší než, no lepší, není úplně lepší, ale aspoň to působí demokratičtěž. Když na druhou stranu potom to může, jako když to zakážete, ale ono to potom taky může působit úplně stejně, jako vakcína je dobrovolná, ale bez ní nesmíte do práce, pomalu vystrčit nos někam mimo přírodu a tak. Takže je to trochu složitý v tomhletom, no, co naděláme. Takže asi tak, no. Takže tady za mnou vidíte vlastně ještě pozůstatky teda z té demonstrace, z těch lidí, od těch lidí. Mimochodem, to je zajímavý, dneska bych řekla, že jsou to spíš bývalí brexitáři, čili spíš pravicovější demonstranti, ale ne úplně všichni, protože tentokrát bych řekla, že už se přidává kdo. Ale včera měli demonstraci korbinisti, ale ona jako, oni protestují před parlamentem teďko skoro každý den, mám pocit od pondělka vždycky někdo, jo. Takže je to relativní, ale včera právě, protože oni se, Labour Party se snaží zastávat zdravotníků, protože zdravotníci mají být právě očkovaní, povinně. To je vlastně jediná skupina, mám pocit, který to jako řekli, že je povinně. A mimochodem zdravotníci jsou i jinak, takže oni se snaží sestřiček zastávat, protože to je její volební skupina, cílovka. Tak snad se uvidíme, no, co pro ně vybojujou. Jinak vlastně stojí se fronty na vakcíny, ještě jsem chtěla říct, taková jako absurdita, protože Boris Johnson jim zbylo snad 20 milionů vakcín, který potřebujou vypotřebovat do konce tohohle roku. Takže vlastně nahání lidi na očkování. Mimochodem ta propaganda i bez těch nucení dělá docela dost, takže hodně lidí jde na třetí dávku. Ale jako má to výsledek, že oni jak se vyděsili ty lidi, tak normálně zahltili ty doktory a tak. A oni vlastně si vypočítali, že oni asi nebudou moc zavřít na svátky ty doktory, budou muset vakcinovat i přes Vánoce. A
protože ty vakcíny se musí do Silvestra, do půlnoci, než začnou bouchat rachy, vypotřebovat, protože vlastně pak jsou, oni jsou podmínečně schválený. Tak vlastně oni těch 20 milionů vakcín prej jich je. To jsem slyšela, sestřička jedna takový zajímavý video, tam pak dám říkala. A říkala, on fakt Boris Johnson říká, že musíme 20 milionů vakcín, no to nebudou žádný svátky, no, nebudou, no pro lékaře nebudou. Takže to vypadá, že oni budou muset, zdravím vás, do kouka, takže oni budou muset prostě do 23:59 budou na Silvestra vakcinovat. Protože potom od půlnoci vlastně už se bude muset, nevím, jestli už jsou počádaný, ale ty staré vakcíny se budou muset vyhodit. Takže kdo chcete na vakcínu, já myslím, že to platí i v Česku, takže šupky rupky, kdo chcete na vakcínu, třetí, čtvrtou, pátou, druhou, první dávku honem. Kdo nechcete, tak se držte a do Silvestra nevykukujte, až po půlnoci bude klidnějš. A teď si jdu přečíst, co mi píšete, on cítí se mi to bude. Srovnej si kameru, ale já, jak to myslíte, já ji mám takhle jakoby nakřivo, ale nevím, jak ji mám srovnat úplně. Mě to tam možná nějak přehazuje. No, teď jsem si ji srovnala takhle, tak nevím. Zdravím, děkuji za informace. Otočte kameru, to je divný. Tak já nevím, mám si to otočit takhle tu kameru, myslíte to takhle? Protože já jsem myslela, že to... Tak já nevím, jestli je to lepší takhle, tak ji otočím klidně takhle. Ale ona se mi divně přetahuje. Teď ji mám jako já se vidím jako dobře, jo, ale nevím, jak mě teda vidíte vy. Asi možná blbě. No, takže... Jo, teď je to dobrý, jo. Aha, tak fajn. Tak dobře, takže já budu točit takhle, no. Já to vlastně jako když natáčím, tak jsem to měla otočený na druhou stranu, no. Jinak jak tady, že ono totiž je to lepší, že vidíte za mnou víc ruchu, takhle vidíte jenom mě. No. Takže vidíte tady čilej ruch. A ještě jsem dneska, jak jsem jela se metrem, tak jsem natáčela záběry. Jak jako díky té stávce metra, teda někteří jenom pracovníci z odboru protestovali, tak jak kvůli té stávce úplně normálně byly nacpaný vagóny, protože oni, já nevím, v některých stanicích jakoby nejezdilo metro, v některých jako jezdilo. Prostě cesta, která trvá, já nevím, 40 minut normálně, tak prostě trvala jsme skoro 2 hodiny. Takže radost samozřejmě. No, tak přemýšlím, tak ptejte se, ještě se ptejte na něco, já chvilinku vám tady ještě budu ukazovat, co se děje, ale ono už teďko už se toho moc neděje. Jak vidíte, Londýn je klidnej, protože je jakoby upozornění, že lidé mají zůstávat doma, ale myslím, že kdybych teďko šla na Oxford Street, tak že tam bude nacpáno. Protože kdybyste viděli tu v tom metru hlavu na hlavě, jo, úplně prostě, tak social distancing tam fakt nebylo. No, já nevím, já půjdu teďko vám, když tak ukážu, tady teďko blíž, ale to mě asi už uslyšíte. A já nevím, jo, počkejte, já už asi vím, počkejte, já přepnu. Já teď jsem objevila přepínátko. Tak vám ukážu teďko, ještě co se tady děje, a když tak pište otázky, chvilku ještě něco ukážu a pak už zase půjdu dál. Tak, tady se. Tak jak vidíte, je to tu veselý. Tady paní něco ukazuje, tak se podíváme. Can I have a look? Ah, thank you. The Free Fair Society. To my lockdown hall passport. We don't like it, obviously. Thank you. Tak, jak vidíte, prostě lidé bojují za své děti. Nikdo nechce cpát vakcínu. Takhle, neřeknu nikdo. Hodně lidí prostě nechce cpát vakcínu do svých dětí. Logicky. Respektive nemá nikdo nic proti normálním vakcínám, samozřejmě. To je jasný. Ale přece jenom je to risk. Každý se musí rozhodnout a je to na každém. Když se někdo rozhodne, je to v pořádku, ale nesmí být k tomu tlačený. Tak, tady vidíte. Thank you.
actually hurt. Yeah? Okay, yeah. Thank you. Yeah. I'm live, so just I just take the footage. Yeah, but I will come back. Yeah. The Czech Republic. Czechia. Oh, wow. The Ukraine. Plenty. Sorry? We've met plenty of people from the Czech Republic today. Oh, that's nice. You actually understand, don't you? What is going on in this country? This issue is everywhere, over the world, around the world, so... Yeah, just stand up to you. Yeah. Nice to meet you too, bye bye. Tak, shodli jsme se na tom, že tohle je problém nás všech, bez ohledu na hranice. Jak vidíte, i když je po Brexitu, tak mě tu nikdo nekřižuje za to, že jsem cizí. Ahoj, pejsku. Pejsek taky bojuje. Jenať bojuje. Tak, přišla jsem později, co to bylo za protest. Jo, protest je to, no samozřejmě, proti, jednoduše řečeno, proti covidovým opatřením, proti povinné vakcinaci, proti vakcinaci dětí a hlavně proti apartheidu, za to, že, jak jsem teďko natáčela ten jeden letáček, za to, že je to, že smrt z ničeho nic, náhlá smrt je nový normál. Jo, protože třeba když lidé umírají na embolii nebo na nějaké další prostě spojené komplikace, problém je v tom, že vlastně zatímco smrt na covid, pokud je přímá, jde relativně snadno rychle dokázat, když to tak řeknu, tak, tak vlastně samozřejmě smrt po vakcinaci je, ta kauzalita je někdy těžko dokazatelná, někde je dokazatelná, takže, ale každý by si měl toho být vědom. No, a je to vlastně smutný, že tam jsme to dopracovali, hlavně, že o tom nemůžeme mluvit, takže je to pro svobodu slova taky tenhle ten protest. A já vám tam na někam, oni měli takový letáček, svoboda slova proti povinnému očkování samozřejmě. A hlavně pro svobodnou společnost, protože vlastně mnoha lidem přijde všechno nějaké divné, hodně lidí se také vlastně sdílí věci kolem gaslightingu, což je v podstatě manipulace, kdy se snažíte tvářit se, že něco, nějaká úplně absurdní realita, je jiná, když se vás ten dotyčný prostě ptá na některé věci, které jsou logické, tak se mu snažíte vlastně štěpovat, že to, co on vidí, cítí a nějak tuší, že je jakoby jinak a tak dál. Takže tak, no. Takže jsem to dávala, myslím, na Twitter. A takže taková je dneska prostě smutná realita, no. Je to jako v Česku, jako vy tady nevidíte davy, protože jak říkám, jako díky milé stávce metra jsem přišla pozdějiš. No, já jsem ještě měla práci, tak jsem prostě přišla pozdějiš, takže ty velký davy nevidíte, ale já myslím, že důležitý je uvědomit si jednu věc. Ono je vlastně jedno, jestli budou protestanti ozdí hrozně, demonstranti tady nebo v Česku nebo jinde úspěšní. Z mýho úhlu pohledu je strašně důležitý, že vlastně lidi můžou mluvit, že můžou projevit ještě svůj názor. Sice nám to častokrát může být už asi jako jedno, je to jako toaletní papír je náš názor často, ale pro mě je hrozně důležitá svoboda slova, když nebude, podle mě ta je nade všechno. Jo? Samozřejmě s respektem, ale prostě ptát se, když mám pocit, že někde se něco stalo, zkusit varovat, je to strašně důležitý. A mě prostě vadí, že nemůžeme... jako na jednu stranu, jako nemůžete se zeptat, jako když někdo umře 2 dny po vakcíně, tak jako by vlastně nedostanete odpověď, jestli tam může nebo nemusí být kauzalita, ale to, že nedostanete odpověď, to nevadí, to může být otevřená otázka, vůbec to s tím nemusí souviset. Ale je zajímavý, jak jste zastrašovaný jenom za tuhle otázku, ale přitom vlastně každý druhý nebo číšník, který ani nechce po vás v restauraci, vyžaduje váš covid pas, kde máte vaše jméno, vaše nějaké údaje. Jako, a když řeknete, toto je podivné, pojďme teda prostě to nějak sjednotit, prostě buď teda nebudeme zase mluvit o tom, nebo proč má někde viset, jako kolik lidí umřelo na nějakou jednu nemoc, jo? Proč je všude, kolik lidí visí na... Jakoby mě vlastně fascinuje, že se nikdo, že když někdo umře na covid nebo s covidem, tak vlastně to hned máte ve statistikách a to i když ten člověk má nějakou přidruženou nemoc a vlastně by pravděpodobně, je to smutný, ale stejně umřel, ale vlastně má ještě ten covid, tak už do těch, když ten covid na to vlastně nemá vliv nebo to třeba jenom urychlí, tak ho máte v těch statistikách toho člověka jako těch covidových. Ale když člověk vlastně, a přitom to taky nemusí být vůbec kauzalita, a když člověk třeba umře
a vlastně stejně je dlouhodobě nemocný, nebo tak, pravděpodobně by asi umřel, nemělo by to žádnou souvislost. Ale kdyby umřel s covidem, tak už je ve statistice, ale když umře, řekněme, pár dnů po očkování a po tom očkování se necítí dobře, nemusí samozřejmě v žádném případě to mít kauzalitu. Ale proč se to taky nedá i s tím otazníčkem možné úmrtí spojené třeba s vakcinací? Jakoby je tam jenom jednostranná komunikace a to třeba hodně lidem vadí. Jo, že vlastně se najednou nemůžete ptát, že to, co platí v jednom případě, najednou neplatí v druhém. Logika prostě, nevím, no. Takže to hodně lidem vadí. Ale nejvíc, jako bych řekla, že se bouří rodiče ohledně testů covidových pro děti, ale hlavně úplně nejvíc prostě nechtějí vakcinovat svoje děti, no. Myslím teďko ty třeba, kteří jsou tady, kteří chodí protestovat. Spousta lidí třeba nejde na demonstraci, neprotestuje otevřeně, ale vlastně, jakoby, víte co, spousta lidí má rádo svůj klid, takže se spíš snaží z toho nějak vyvíc a celou tu věc přežít. No. Takže tak. Takže o tom to tady taky dneska je. Ještě se tady jenom projdu davem. Já vždycky se bojím, vždycky tam přijdu, oni na mě začnou ty lidi mluvit a já pak s nimi musím mluvit. A nevím, jestli vy to pak stíháte, pobíráte. Tady Big Ben a parlament, mimochodem, takhle se vždycky demonstruje, tady máte Big Ben, už se opravuje, bude brzo hotový, tady parlament a tady je vlastně město Parliament Square, jakoby náměstí a tady se vždycky konají demonstrace, i brexitový, i tyhle ty, prostě tady se vždycky konají demonstrace, jo. Tak, i dneska. A pak vlastně tam dál, tou ulicí, takhle, se vlastně chodí třeba různý průvody, anebo se pak jdou tamhle vlastně vedle, toho je Westminster Bridge, jakože most, a tam taky vlastně jako se chodí, tam se tenkrát stal ten útok jeden, tam se zvoní, se staly skoro všude. Takže vlastně takhle vy, takhle, a tam tudy vždycky jezdí královna, když jede otevírat parlament, tak tamhle odtud vždycky z Buckinghamského paláce jede a tady takhle vlastně tam, tady, zajede. Jo, teď jsem se lekla, jestli jsem to nechal. Jo, tak ještě to tady projdu. Ať vidíte ten ruch. Co to je za hlavní? To je australská nebo čím? Ježiš, to je Trump. Trump 2024. Tak jedi jsou tady, Trumpovci. Už to je tady. Že tu objevím Trumpa, jsem nečekala, ale já nevím, je to divočina. Tak tady máme, že vakcína je neetická, netestovaná a není safe, jako bezpečná. Tak. A je to tak. Takhle to tu vypadá. Vidíte, nejsou tady žádný cvoci, prostě normální lidi. Tady vidíte, že podporujou pravdu, svobodu a vědu. Což je pravda, no. Protože to nejsou lidé, kteří popírají vědu. Naopak právě chtějí vědecký podklady, no. Až skončí to testování velký vakcín, tak uvidíme, jaký dostaneme podklady. A pak se třeba všichni vesele naočkujeme dalšíma dávkama. We're doing a music video now. We're going to do a little clips for the lockdown 20 song. Why not? Yes, wicked. So these are little notes that I took last year, deep in lockdown, and about lockdown 20. And you'll see the bit. See if you recognise the bit when I watched TV. I didn't want to watch TV, and I did want to watch TV. I did watch TV all day when that George Floyd thing happened. But before that, I didn't want to watch all that news, you know. And then I had to stop as well because it was getting too much. Lockdown 20. Listen, guys. See that lockdown?
It's a weapon of mass destruction. Shut down. All around the town, no sound. There's a rug for my feet. See who falls down. I say, lock down. You see the serpent to break down. If you're wise when you're inside, go inside. Tak, jak vidíte, je to tady taková pohodička. A já se asi budu loučit, myslím, že už jsem navysílala všechno možný. Takže, ještě jednou, prostě dění z ulice, no. Držme si palce a hlavně používejme rozum, hlavně toleranci, bych řekla, protože já mám trošku spíš pocit, že není špatný pohled vakcinovat se nebo nevakcinovat se. Spíš mám špatný pocit, že nás někdo chce rozeštvat všechny proti sobě a to bychom neměli. Buďme opatrní, hlavně na své zdraví. Každopádně mějte se hezky, já se teda loučím. Vidíte, prostě ještě poslechnu tu paní, co zpívá. Mějte se hezky, zítra vám dám živý přenos z Brunswick Parku. Tedy z toho, jak se mu říká, jako vzpomínková akce za Petru S., nebudu říkat příjmení, která, ať zachovám takovou poloanonymitu, která vlastně, u které se vlastně zatím politici, vypadá to skutečně trvá na tom, že umřela bez cizího zavinění, tak jsem zvědavá teda, protože jakoby zatím to teda moc neuspokojuje tohleto tvrzení ty lidi, kteří tam bydlí, protože zase říkají, hele, ale jako jak je teda možný, že 2 týdny tam někde její tělo leželo v parku a pak ho objevili děcka nebo děcko, který si hrálo. To je hrozně divný, no, tak uvidíme. Uvidíme, no, tak zítra na to mrkneme. Alespoň hlavně tu akci vzpomínkovou, tedy připomeneme si, no. Tak se mějte hezky a hezký den vám přeji. Janina z Londýna. Záznam teda bude na YouTubeku večer.